centruje do ohně někam na malé vápno, šikovně prodloužená hlava, ještě odražený míč pro slávisty, střela z těžké pozice a Filip Nguyen zvládá skákavý míč. A okamžitě ho výkopem naprosto přesně posílá. Oskar propustil míč, Hibs ho nemá, ještě to je proti noze, Nguyen. Vyčapal Stocha. Škoda dostává pěkný balón, zpracoval si ho, ale Nguyen vyběhl. Rozehráno nakrátko, Stoch si hledá prostor. Nakonec nenacentruje, ale bude to na střelu z dálky, Nguyen ji vytáhl. Dobrý centr, který odvrací Kačaraba, ale jenom Hušbauerovi, jeho nápřah! Nguyen předvedl další fantastický zákrok. Teď ale slávisté v tlaku. Kdo půjde proti noze? Zatím nikdo, Nguyen! Lapil střelu. Zase musí přes Oskara, rána z dálky, tohle bude lahoda pro Nguyena. Byl to zase Hušbauer? Nakonec to ale bude Stoch, který vypálí Nguyen! Další razítko na fantastický výkon.